Dobrý den, jmenuji se Petr Schorný a jsem jednatelem české pobočky rakouské firmy Vega. Zabýváme se převozem nových nákladních automobilů, autobusů a osobních automobilů v rámci celé Evropské unie. Hledáme pro tuto činnost nové zaměstnance, řidiče s řidičským oprávněním skupiny C, D a E. Společnost mi umožnila rozšíření řidičského oprávnění, včetně profesního osvědčení. Díky stabilitě zaměstnání a pevnému pracovnímu režimu mám dnes možnost dosáhnout na zajímavou a pravidelnou měsíční mzdu. A nejen to. Každý rok příspěvek ve výši 20 000 Kč na rekreaci, vánoční prémie, společné rodinné akce a příspěvky na kulturu. Převážíme od výrobců pouze nová vozidla. Naši zaměstnanci tak mají možnost řídit někdy i unikátní vozy nejnovějších modelů. Chcete si to vyzkoušet? Láká vás vůně nových vozidel? Přijďte, napište nebo zavolejte. Jsem tu pro vás.